zelená lidi. Já jsem chtěla, že tam došel a dneska je tady se mnou brácha, ale on se někam vypazil, bohužel. Kde jsi? Jako slivac. Fakt, tak ho zabij. A malou křeší pana. A máš meč? Máš srandu? Ještě jsem nesmysl. Co? A kováře. Počkejte. Teď udělám malý hack, ale nekrať ho. Musím. Nemám žádný plnění. Mimo. Musím kousek Jde. můžeš tam kousek Kreativa. Já nemám levely na kreativ. Že máš zlato? No, vem ho. Teď si podívat, kolik máme. 2 zlata, 1 boty a jabka. Vem hlavně jabka. Jo. Ale mají tu zlato. A i chleba. Máš všechny věci, jo? Postel mám zbyt, tak znovu zab ho. Dělej. Než Ty nevěděl, že je to zombie. Dělej, než nám vyzabíjí toho. Kováře? Je to u vody ta vesnice? Jako u toho moře, ne? Jo. Jak je úplně voda úplně daleko, až tam nedohlídneš? Jo. Jo? Ukaž. Kde je to vesnice? Ukaž tu vesnici. Ale je voda, tady je pizza. Je, takže někde u písku je, jo? Jo. Ne, Já se bojím. už utíkám, Lukáši. A došlo mi jídlo, ještě, že jsem vypekl. Tam musím se najet. Luky, už běžím, zůstaň tam, kde jsi. Já jsem nějakou baráku, protože tady tam stojí vesničemu. Máš meč? Ne. Ne? A tady jsou zombísi. Já tu vesnici tady nikde nemůžu najít. Co jsme tam měli tak důležitého? Krafťák a houby. Ne, houby už jsem položil vlastně na plívku. Takže nic moc důležitého. Doufám, že mi z toho skeletu napadne luk. Tady, jo. Pojď. Jo, ne, nepad, ale mám šípy v toho. Luky, hledám, utíkám. A ty jsi něco zabíjel? Ne, zabil jsem zombíka. Je u té vesnice, jo? A nezabil si něco cestou, jak jsi šel? Ne. Vidím zombie vesnice, no to někdo musí být blízko vesnice. A šel jsi přes vodu? Ne. No tak, já už jsem se ztratil. Počkej, já dám jméno TP. Jsou ty. Můžu pomoct. To. Zachraň nás. Dopr. Končím, umřel jsem, no. Mám ještě 4 hápka, pojď. Nechceš se odpojit, že bych se vyspal, ať to nejsou monstra? Jo. Se bojím monstra, oni mě zabijou. Víš? Mě vždycky bojí. Tak už je ráno, můžeš se připojit zase. Ty jsi pořád Steve. No to neopravdu. Proč mi říkají Steve? Protože se tak jmenuješ v Minecraftu. Chápeš to? Lak. Když to sekla, mám 10 FPS. Steve on the game. Já tě pořád hledám a nemůžu tě najít. Jo, už vidím vesnici. Doufám, že v ní jsi ty. Jo? Jdeme najít bráchu. Vidím vesnici. Polomrtvý padá zemi a vidím vesnici. Vidím tě! Utíkám a hoď mi ty boty. Tak si obleč. Čau. A hoď mi to zlato. Dělej. Dělej! No a já si za trest vykraftím meč a hoď mi to zlato.
Počkej, já ti něco... jsem šel tomu kvázovi, já měl 6. A tady byl u mě zombie. No, saplingy nechci, to je na nic. Saplingy nebyl. To je pitomý vás. Jo, ještě mám nějaký jablka. Počkej, takže já ti vykraftím zlatý meč a sobě si vykraftím železný. Jo, a ještě... Tady máš. No, já jsem ti viděl šutrovej, no. A prosím tě, ještě ti hodím, to je všechno. Jo, ještě ti něco vykraftím. Hodil jsem ti kamenný. No, dík. Ještě jsem ti vykraftil tohle, zlatou lopatu. Ještě něco. No. Mi naházíš bordel, že? Ne, ještě potřebuji ještě je zlatý kumpač. Na co? Zlatý krumpač, jsem ti vykraftil meč a lopatu z toho. Já jsem jí jenom vykraftil kumpač. Lukáš, máš železnej, to ti stačí. A proč ho ničil tím mečem a ne kamenem? Počkej, máme 21 knížek, kdybychom si chtěli něco vykraftit. Tak jdu na písek. Jo, písek. Kurník, těžíš rychle s tou lopatou, dej to znova, těž. Dělej. Kurník, šopa. Já nevím, Těžíš rychle. Máš siltouč na tebe. Nebyl mi můj písek. Já ho jdu vypálit. Super, my nemusíme znova kraftit pece. A mi se rozbil kamenný zlatý kumpač. Krumpáč? Lopata, ne? Lopata. Já už jsem se lekl, že jsem měl zlatý krumpáč. Super, ten pitomej vesničan mi to vykrát. Čorka. Zabiju. No dobře, že jsme našli vesnici, to je dobře. Jo, To se mi líbí. já jsem tady chodil, protože jsem jako jistá babka. A hlavně, že ji našel brácha, že? Jinak by to bylo na nic, že? A Myšo, Prý série je bez a bráchy. máš dost na... Pitomej vesničan. Mrkev! Já chci mrkev, nevím, ale mi to jedno. U ní. Já krádu mrkev. Nevidíš, že... Tu opíví. Ne, já jsem si za ty 2 mrkev je... No super, ta čorka vesničan mi tu mrkev vyčorkoval. Au, co mě biješ? Já jsem být to vyslyšená. Hele, super, mami. Ne, nebij toho vesničana, víš proč? Protože on tu zasází. Znova, já to znova vytěžím, víš? To je to. Já je tak trolím. Jsem troll. Dělám si z nich trolla. Mám 12 mrkví. Já dávám na zemi. To až tak, já jich mám 100 těch semí. Jo, zase, když tak mrkve, ať nám tu rostou pěkně. Pim. Zase ty mrkve. Ne, tohle sázím já, zasaď mrkev. Klikni na zem na mrkev. Z mrkví klikni na zem. Z mrkví, víš, co to je mrkev? To oranžové, co máš? Au, co mě biješ? Nemám žádnou mrkev. Ty nemáš žádnou mrkev, mi neříkej, že nemáš žádnou mrkev. Podívej se do inventáře. Co je tohle? Okay. No, tak ji zasaď. To mě odpojilo. No, já jsem se nechtěl odpojila. Pardon, lidi. Ale jestli mě takové tohle věci, že jsem měla doma věci. Jo? Však oni ti nezmizí. Ne, prosím to zrovna. Lidi, tohle je hrozný. Semínka! Stevie on the game. Pamatujete první díl, já jsem se úplně lekl, protože jsem připojil nějaký Steve a nakonec to byl brácha. Jsem Steve! Fuj, tady je s náma Varezák, s Varezákem se mne kamarádím. Ne, s tebou jo. A navíc nemáš varezácký skin. Kdyby si měl varezácký skin, tak se s tebou nebaví. Musí tady na tuhle zem. Tady na ten farmland. Ne na dirt. Ne na hlínu. Hoď mi ty mrkve, pro boha živýho. Já jsem mu zasadil. Jo? No oni ti zmizli, že? No, takže se zasadil, jenom se s tou dělo. Hodný pejsek. Zabiju tě zlatý maše. To si zkus. Tady je vesničan. Pak. Jo, tady jdu pod balátem.
Au. Potom ty kovázy. On mě tady zavřel. Víš, jak jsem se tam dostal? Hej! Víš, jak jsem se tam dostal? Já jsem skočil z té věže na to. Jo, a rozbít tam rovnou jeden blok u tete. To prkínka. Jo, kdyby jsme tam spadli. Ne, rozbí. Ne! Já tě zabiju, fakt. Víš, jak by tam bylo hezky. A oprav tu studnu nahoře. Ne, neníč to celé, Lukáš, brácho. Počkej, já to opravím. Tak. Ne, pískem ne, si normální. Nič ten písek, tak je hned. Ale ty máš sultančná ruce. Opr. Počkej, 2 bloky. Tak. Tak já ti tady zazdím. To je tajmou laboratoř, o které budete vědět jenom vy diváci. Ale ne můj bracha. Co se stalo? Že se neutopím! Ne! Ne! Tak já se utopím, no. Pustím tě. A potom tě najdu. Pustil jsem tě. Nepustil, já se utopím. To se utopím, je v pohodě. Fuj. Já jsem se utopil, já jsem někde v háji. Kde kicem? Já jsem si to tady zničil. Dobrý den, co mi lezete do mojí tajné místnosti? No já ještě musím zvětšit, nelez mi tady ještě. Musím... Já taky ne, no jdi. Mám tě hitnout, abys tam byl? No. Dobré, už to musí, už plav nahoru, Tulo. Pojď nahoru. Však ty si tady nedýchal, nebo co? Tady je celou dobu vzduch. Nemáš uhlí jedno? Nebo tak nemáš dřevo? Posílám ti tam kanál písek. Jo, silně. Já si tady udělám tajmou laboratoř. Já ti tady zabrním. Jako fakt? Jo. Já se tam utopím. Nepojď. Já těžím. Nevidíš, že těžím? Já jsem si tady hezky udělal takovou tajmou základnu, víš? Raz, dva, 3. Pardon lidi, že já mluvím, ale já jsem se musel soustředit. Už natočíme 15 minut, je to možný? Počkej. Ne, my jsme to prokopali až moc. Čau. Už máme stak a něco od toho. Už mám stak a něco koblu. A ti tady vidím. Jde. Čau. Jsi normální, ty jsi mi zničil moji místnost. Jdi pryč, že ji musím teď opravovat kvůli tobě. Hroznýma blokama. Jo, rovnou mi můžeš donést torček, když ji tam si. Nebo dřevo mi natěž. Já mám lidi, mám stack a 22. Ano, 22. Nebo já si dám tady něco pálit, tak něco vidím. Můžu si dát palit maso a upálím misky. Tak, už něco vidím, super. Já tady nic nevidím. Kde Co bych jsi? chtěl zabrnit? Proč? Protože už je noc. Tak se odpoj a zase si počkej, bracha. Jo, počkej, bracha si tady udělal spawn v té mojí tajné místnosti. Já jsem se odpojil. Už spím. Počkej chvíli, počkej, jak se vyspím. Tak už se můžeš vrátit. Já mám tady pořád, protože mě už se super to maso. Co jsem říkal.
Prosím, nesežírám mrkev. Už je ráno? Super. Já nevím. Jo. Tak počkej, brácha, musím vylézt ještě. Ježíš, co jsi to udělal? Ty jsi úplně zničil tu krásnou, můj krásnou skrýš. Pomoc. Proč je to okamžitě to znič? Jsem to zničil. Ale to, jak to tu vypadá strašně hrůzně. Proč to udělal, ty děcko jedno malý? Já tě zabiju. Pokud to neuklidíš. Všechno. Až na poslední. Počkej, já jdu hlavně, já potřebuji najít já potřebuji dřevo. A já musím jít i pod vodou. Kdo zabarikádoval? Sám se zabarikádoval. Super! To je klikata vesnice u takového lesa. Pomoc! Já těžím, nech mě. Pomoc! Já jsi mě zabednil. Nezabednila, já si tady těžím svoje dřevo na torč. Zabedním tu studunu. No to, abych si vyrobil torčky, si tady těžím to lidi. Jak se to jmenuje? Dřevo. Tak těžíme. Hej! Hej, děkuji, máš světelku. Kamenou, ale. Musím si Lukáši, bracha těží. Tak, pohom. Tak pojď sem, natěž co nejvíce dřeva. Tady je, no počkej, tady máš tu sekírku a natěž co nejvíce dřeva. Ale jenom tady toho, jakého stojím, tady to jenom natěž. Jo. Mě to sebou. Jo, co jo, potřebuji na to. Kde je moje tajemná místnost? Nechoď hlavně za mnou, protože já jdu do svý tajemný. Což to je? Co to jako je? Co? No co? Vajco, americkou pizzu. Když jsem měl původ. Jsem to zabednil, ale tam nespal a nevyšel zombík z toho. Ukoliž ne, ale víš, že já tam mám tajemnou místnost? Se tě ptám, jestli to víš. No, tak jsem to ještě zničil k tomu, no, to je fakt super. Kvůli tobě jsem to zničil, víš proč? Víš, proč za to můžeš ty? Těším se, Ještě, že to zastavil naštěstí jen trochu. Ty jsi mi zastavil moji tajemnou místnost? Ne, dobré. Tak jdeme dál. Tak už mám můj tajemný. Tam prší? Jo. A je noc? No. Neštůle. A šel do svého baráku. Super, už aspoň něco vidíme, potom si tady dáme torč. Protože i když jedeš, se můžu spawnovat. Víš, co tady máš? Já jsem crafting chole. Zebo. Co? Jsem v mojí tajemné místnosti. Já už tady bydlím, víš, totiž pěkně. Tak, no super, už mi zhaslo. A že tě musí zebo. Aha, tam pojď. Už mi nějaké došlo. Super. Čau. Tam je noc, že? Ne, ráno. A počkej, slyším zombík. No super, došlo mi palivo. A ještě mi dones nějaké, no vlastně ne, nic mi nemůžeš donést, že? Kraftím si trochu to Asi je místnost. Není. Milano, ale jedno. Já jsem se zkoušel vyspat. Nešlo to. Asi zabední. Tak. Já jsem svojí tajní místnosti. Ty máš svůj tajný... Už je noc? Asi jo. Ne, pořád ráno. Mě noc. Kolik je? 14. Já jsem si zabednil své dveře. Hele, už budeme... Lidi, tak já si tady s váma rozloučím, tak to byl konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Takže čau!